Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na život a dílo básníka Ivana Martina Jirouse. A jako obvykle už musím začít omluvou, totiž že teďka to trošku flákáme, tenhle kanál. Vidíte, že ta videa nevycházejí úplně pravidelně, ale opět je to zkrátka z větší části z politických důvodů. No. 2 týdny zpátky nebo kdy tady byly velké oslavy 70letého založení státu ČLR. Což jednak teda mělo za následek to, že samozřejmě internet fungoval asi tak 3 hodiny denně a za druhé, vzhledem k tomu, že místní vláda se rozhodla pořádat vojenské přehlídky a podobně, tak naše komunita imigrantů se rozhodla odpovědět uspořádáním velké party ve stylu velkého Gatsbyho a mě pak ještě asi 4 dny bolela hlava. Takže jsem se dostal k natáčení až dneska. Myslím, že v souvislosti s Magorem Jirousem můžeme tematicky uvést, že sponzorem dnešního videa je Chlast. A taky Anna Marie z Patreonu, která nám teďka přihodila nějaké love. Tak dobře, a teďka už teda k Martinu Jirousovi. Už jsem zmínil to, že ho známe především pod jeho přezdívkou Magor. Žil v letech 1944 až 2011, takže zemřel relativně nedávno. Já ještě přidám k dobru nejspíš několik historiek vlastních, protože jsem se s Magorem několikrát setkal za jeho života. I když setkal, ono to většinou, že jsme prohodili 2 věty a on byl opilý v tu chvíli, takže jsem stejně nevěděl, co říká, ale to nevadí. No a proč taky chci o Jirousovi mluvit? Ten důvod je ten, že já mám dojem v poslední době, že trošku vlastně ten český underground, nebo obecně český dissent, že v současné společnosti začíná trošku jako snad i získávat nějaké negativní zabarvení, jo, ale možná se pletu, možná jenom moc čtu internet, ale já jsem si teďka prostě pouštěl na YouTube dokument o Magorovi a tam v těch komentářích to bylo úplně strašný, co ty lidi psali, takže bych trošku chtěl to uvést na pravou míru, jak to s ním bylo. A zároveň já to chápu, jo, prostě underground český, ať už to byl Jirous nebo Václav Havel a spousta jejich kamarádů, František Stárek a Jiří Gruntorát, tak to zkrátka byli lidi, kteří žili naplno. No. A zrovna Magor právě po revoluci, on se nedokázal úplně vzdát svých starých zvyků a prostě pokračoval vesele v životě alkoholika a sukničkáře a prostě i po roce 1989 zkrátka udělal spoustu průšvihů, ze které se dej těžko omluvit, že takové ty situace, kdy ho pozvali někam, že mu dají nějakou cenu starosty města a děti tam měli přednášet básničky a on přijel opilý a vymočil se na stůl a pozvracel se a omdlel, tak on, u něj to je těžké, no, trošku nějak obhajovat jeho charakter, ale konec konců nejsem tady od obhajování charakteru, ale od obhajování jeho díla. Jo, a i po revoluci, i když teda osobně pokládám za vrchol jeho díla 80. léta, především sbírku Labutí písně, tak i po revoluci, jo, dostal řadu ocenění a prestižních, cenu Jaroslava Seiferta, soubor jeho díla Magorova Suma, ten zase získal, myslím, cenu Lidových novin za nejlepší knihu roku, což je velice prestižní ocenění ze 100 letů tradicí. Jo. A i po revoluci psal velice zajímavé básně, no. Třeba sbírka Ubíječ Labutí, no, to je poezie velice citlivá, v podstatě milostná, ale zároveň se do ní promítají i aktuálnější témata, jako je nějaká, jako je ekologie a nějaký angst z nějaké té tušené apokalypsy. Jo, ale jak jsem říkal, chci se teda věnovat především době před rokem 1989. No a teď teda k životu jeho. A dneska budu muset o životě mluvit víc, než bych byl rád, nebo než obvykle tu u autorů dělám. Protože undergroundová poezie, ta má pro ně vlastně typická nějaká autenticita a taky ten motiv jakoby zasvěcení, jo? Že to je určené jenom pro zasvěcené. A že tam jsou zkrátka takové narážky, které třeba můžou pochopit jenom lidi, kteří jsou součástí toho nějaké té subkultury. V tomhle případě undergroundu. No a tohle známe, o tomhle jsme si třeba povídali v díle o Ginsbergovi. No, protože beatníci to byl taky svého druhu underground. Jo, a i tam jsem říkal, že pokud třeba neznáte u Ginsberga vlastně jeho životopis, tak spoustě veršů nebudete moc porozumět, že? Protože tam jsou narážky na skutečné postavy. A to též platí i o Magorovi samozřejmě. No jak jsem říkal, narodil se v roce 44, 60. léta, že to byl ještě mladík, takže tam se věnoval především studiu. On vystudoval dějiny umění, kunsthistorii na Karlovce, na Filozofické fakultě. A vlastně kunsthistorii se věnoval celý život, ale pro něj on se hlavně věnoval jako současnému umění, nebo pro něj současnému umění, ať už nějaké vizuální poezii,
Jiřího Koláře třeba hodně studoval, ale potom vlastně od 70. let, kdy nastoupila, že ta normalizace, hnusná šedivá, tak se věnoval především populární hudbě současné. Máme ho spojeného především s kapelou Plastic People, že on u Plastiků dělal, oni tomu tenkrát říkali umělecký vedoucí, ale v podstatě to byl něco jako manažer. No. Ale i DGčka, tím se hodně věnoval. A další tady ty kapely, Hever a Vazelína a já nevím co ještě. Já jsem sice ve svých mezi 15 až 20 lety svého života každé léto trávil na festivalu v Trutnově, což bylo takové doupě undergroundu, ale už jsem to hodně zapomněl, všechny ty kapely. No a zmiňoval jsem teda 70. léta, normalizaci, a Magor Heroes, co se týče českého disentu, tak on, aspoň toho normalizačního, tak on patřil k těm vlastně rekordmanům v době strávené ve vězení. Jo, mezi lety 73 až 89 byl ve vězení tuším 5krát, ale 8 let strávil ve vězení. A vlastně celých těch skoro 20 let měl tak jako rozsekaných, že vždycky 2 roky byl ve vězení, pak 3 roky byl venku. Jo, ale zkrátka toho moc ze života neměl, no, v téhle době. Samozřejmě už to pro mě důkaz nějaké celkem jako velice silné osobní morálky. Do toho vězení on se občas dostal. A já tady opět, jo, já nejsem odborník na Heroesův život a nemám tady ani knihy o něm žádné. Doporučuju samozřejmě knihu Magor a jeho doba. Asi 3 roky zpátky vyšla, myslím, že Švehla za ní dostal i Magnézii literu. Tam to máte všechno shrnuté podrobně, takže to, co budu říkat o jeho životě, berte s odstupem. Ale tam jde o to, že někdy se do toho vězení dostal zkrátka, myslím, i trošku vlastní vinou, že poprvé za nějakou hospodskou rvačku. Ale opět, jo, ta rvačka byla s nějakým STBákem, takže samozřejmě to mělo politický podtext. Ale většinou přece jenom byl ve vězení zkrátka za tu svoji činnost disidentskou. Jo? Protože já jsem zmiňoval kapelu Plastic People a oni vlastně fungovali tak, že samozřejmě nesměli hrát oficiálně. Jo? A tak oni se snažili ty koncerty pořádat pod různými záminkami. Oni se třeba nabízeli jako kapela na plesy, na maturáky, a tak pak si nějaký maturanti našli a objednali, nemají se tušení, co to je ve skutečnosti za kapelu, a oni tam pak přijeli i s vlastními fanoušky a de facto ten ples, tu akci si přebrali pro sebe. A vlastně Magor byl vlastně i teoretik, jo, hudby. Napsal studii o třetím českém národním obrození hudebním, kde popsal tu situaci a zároveň taky uspořádal jeden z prvních vlastně nelegálních festivalů. Opět on to tuším kryl jako svatbu. Jo. To dělali taky, že byli, že se prezentovali jako svatební kapela a potom zase přijeli se svými fanoušky a tu svatbu převzali pro sebe. Trošku je mi líto, že jsem tenkrát nežil, do toho bych se chtěl zúčastnit. A zase ještě odběhnu, tady bych vám doporučil opět, je to ke zhlédnutí na YouTube, dokument Atentát na kulturu, což byl dokument propagandistický, natočený někdy v tom roce 77. A tam úplně krásně vidíte ten jazyk propagandy, kde zkrátka mluví o tom, jak jsou ti plastici úplně, jak zabíjí kulturu českou, a jak se jich musíme zbavit a jak se jich všichni ty Patočkové a Havlové zastávají. A ten dokument je strašně zajímavý z toho pohledu, že vy tam zkrátka vidíte, jak funguje ta řeč propagandy. Já vždycky upozorňuji na to, že nesnáším, když lidi mluví v příslovích nebo když nadužívají citáty. A to je prostě, ale čeho je moc, toho je příliš a kdo se je vítr, ten sklízí bouři. A tak museli naši policisté zasáhnout proti těmto vlasatcům. Takže tohle rozhodně doporučuji, má to asi 30 minut a je to celkem poučné. Tak, no ale teda, abych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil, tak tady to pořádání koncertů ilegálních opět dostalo Magora do vězení. Nebo to spíš byla záminka pro to, aby ho mohli zatknout, protože on samozřejmě podepsal chartu 77. No a pak samozřejmě v 80. letech tam strávil ve vězení toho času nejvíc. A propustili ho tuším až v zimě 1989. No a teďka už teda k jeho poezii, tak on ještě v 70. letech, to jsou sbírky, prvotiny jeho, jako já nevím, Magorova krabička, nebo Nevykouřené mládí, Nevykouřené mládí. Jsem se zasmál, to vystřihl. A tady ta poezie je taková, ještě řekl bych, dost nedozrálá, nebo dneska už podle mě trošku ztratila platnost. No, obecně bych řekl u Magora, že jeho poezie je dost nevyvážená, no, ale to je jedno. A tohle jsou takové jakoby efemeridy literární. Takové pomíjivé texty, krátké komentáře nebo glosy, případně provokace. Mají takový říkankový charakter, experimentální.
Jo, v některých encyklopediích jsem našel definici, jakože ta poezie raného Magora je dadaistická, ale já tohle nemám rád, protože ten termín dadaismus podle mě úplně ztratil svoji původní platnost. Jo, že mám dojem, že dneska často, a myslím i ve školách někdy se to prezentuje tak, že dadaismus byla taková ta hravá, nonsenzová poezie. A určitě jste si dělali pokus, že jste se vystříhali slova z novin a postavili jste z nich básničku a tak z vás byly dadaističtí básnice. Jo. Ale ve skutečnosti dadaismus ve své původní podobě byla vlastně zoufalá reakce na situaci ve světě. Jo. To byla rezignace na život. A mám dojem, že tohle jako úplně o té poezii, o které se často mluví, jako o dadaistické, se říct nedá. Takže u Magora bych tak tu poezii nenazýval. Spíš nějaký experiment. Ale taky téhle době se prostě věnovat nechci. No. No ale teda teď se dostáváme už do 80. let, kde do Magorova díla začíná pro někoho možná překvapivě pronikat poetika křesťanská nebo spirituální. A i další motivy, které tam dřív chyběly. Milostný motiv, motiv rodičovství. No a pak samozřejmě všechno to, co se týkalo života v undergroundu. Takže samotný underground, reálné postavy z něj se promítají do Magorovy poezie té doby a i takové ty otázky, jako je možnost exilu a strach ze zrady z nějakého zrádce ve vlastních řadách, že Mila Hlavsa z Plastiku byl duším podezřelý ze spolupráce s STB, ale nevím, jak to s ním nakonec dopadlo, myslím, že mu nic neprokázali. Já zase, jak říkám, básně z téhle doby, asi nejznámější sbírky, pokud pominu dětskou poezii, Magor dětem, které se věnovat nebudu, protože se v ní nevyznám, tak z téhle doby samozřejmě asi nejznámější je sbírka Magorovy Labutí písně. To je vězeňská poezie. Případně, Magorova mystická růže se to jmenuje ze začátku 80. let. To bylo v době, kdy ještě zase nebyl ve vězení na chvíli. No a jak říkám, já dneska bych se chtěl věnovat především teda tomu motivu nebo těm prvkům křesťanským v Magorově díle. A to z toho důvodu, že mám dojem, že často vlastně samotní katoličtí autoři se pokoušejí ho nějak ostrakizovat ze svých řad Magora a zpochybňují ta jeho spirituální východiska. No, tady jsem si pro vás našel, přináším exkluzivně, protože to je text, který není nikde vydaný. Našel jsem to v pozůstalosti Ivana Slavíka, básníka katolického, který psal na konci 90. let jednomu svému kamarádovi. Cituji. Martin Putna vyhrožuje prací na druhém dílu své katolické literatury. Za představitel naší generace katolíků pokládá Škvoreckého, Jirouse, Jandourka a tak podobně. Každé slovo z úst této nestvůry pokládám za skřek satanovy řiti. A to je ještě mírné označení. No, takže. A nejednalo se jenom o to, že zkrátka katolíci neměli rádi Jirouse zkrátka kvůli jeho životnímu stylu. Že on, jak jsem říkal, byl to sukničkář, byl to alkoholik. Jeho poezie je dost rouhavá a vulgární. A ještě prostě ještě jednu můžu přidat historku. Jo, někdy v 90. letech, tuším, Olomoucké arcibiskupství chtělo vydat antologii duchovní poezie nebo mariánské poezie. A zařadili tam i básně od Jirouse a také od Nezvala, což bylo kontroverzní. A několik básníků ještě žijících katolických uvedlo, že pokud tam bude Jirous v té antologii, tak ať jejich básně z toho vyškrtnou, že s ním nechtějí být spojovaní. Ja. Ale na druhou stranu začnu ještě reálným světem, než se dostanu k poezii Magorově, ale ten vztah mezi, řekněme, křesťanstvím a undergroundem, on byl velice jako živý a organický. Jedno z center pražského undergroundu představovala vila Bedřicha Fučíka v Praze, no, což byl opět katolický literární kritik a teoretik. A u něj, že Václav Havel byl často hostem a jeho Havel zmiňuje ve svých textech, ve svých esejích Fučíka. A zároveň třeba, že Sváťa Karásek z Plastiku, to byl farář, nebo je ještě teda, on neumřel, doufám, myslím, evangelický. A co se týče samotného samotného Jirouse a jeho života, tak jeho druhá manželka, Juliana, to byla vnučka Josefa Floriana. Jo, a Josef Florian, to byl nakladatel, který ve Staré říši, ve vesnici, tuším na pomezí Západní Moravy a Vysočiny, tak on za první republiky, nebo ještě za války první světové provozoval, že je to katolické nakladatelství legendární, jo, dobré dílo. A sám Magor ve Staré říši, jo, trávil hodně času. A opět Stará říše, to byly takové prasinky. To byla taková vesnice, kde se zkrátka odehrávala podstatná část života katolických autorů. Jo. Nějaký čas tam strávili skoro všichni významní básníci.
téhleté spirituální orientace. Ať už to byl Čep, Zahradníček, Deml, případně i Březina, že? Takže tohle je vlastně spojení Jirouse s tou katolickou linií na straně jako životní, biografické, ale linie katolické nebo spirituální, abych byl přesnější, poezie, ta zkrátka naprosto jako organicky navazuje nebo ústí do díla Jirousova. Jo, protože, jak jsem říkal, v těch 80. letech samozřejmě vězeňská poezie byla logická pro Magora Jirouse, že sbírku Magorovy labutí písně si zapamatoval z paměti, tuším ve Valdicích, ale oni ho přesouvali po těch vězeních, tohle taky nevím úplně jistě. A samozřejmě v rámci české spirituální poezie má vězeňská poezie jako úplně zásadní klíčové místo. Počínaje Karlem Hynkem Máchou, a to samozřejmě nebyl jako katolický básník, ale rozhodně to byl básník spirituální orientace. Jo, samozřejmě Mácha, pro něj je vězení úplně zásadní topos, že větší část máje se odehrává ve vězení. No a tato linie pokračuje samozřejmě Janem Zahradníčkem. Jo, básníkem opět katolické orientace, který svá vrcholná díla napsal taky ve vězení. On strávil skoro 10 let v 50. letech ve vězení a v podstatě se z něj nedostal. Tady v jedné básni píše Jirous, cituji: a tak, když krátce poklekání ustýláš postel holčičkám, poznáš, že jejich modlitbička k Bohu se musí vznést za bolest Jana Zahradníčka, který se nedočkal. Tady se Magor úplně očividně hlásí k téhle linii zahradníčkovské. Protože když říká, že ustýláš postel holčičkám, on samozřejmě, že to znáte, Magor měl dcery dvě, kterým věnoval tu sbírku Magor dětem. A proč se odvolává taky na bolest Jana Zahradníčka? Zahradníček stejně jako Magor byl ve vězení a stejně jako Magor vlastně nepoznal skoro nebo neviděl vyrůstat své dcery. A proč tady píše Jirous, že se nedočkal? Protože dcery Jana Zahradníčka zemřely ještě v době, kdy on byl ve vězení. No a jo, další motivy, které jsou tady typické, nebo kterým se Magor hlásí nějak k té křesťanské tradici. Jo, on se v labutích písních často stylizuje vlastně do role mnicha. No, že to vězení, protože jo, ta role mnicha má očividně z rolí vězně mnoho společného. Ať už je to nějaký asketický život, přirozeně bez přístupu k ženám a k alkoholu, což zvlášť pro Magora muselo znamenat celkem velké utrpení. A samozřejmě i ten život v nějakých uzavřených kamenných prostorách, který zároveň dává prostor pro nějakou kontemplaci, že? Pro nějaké mlčenlivé uspořádání myšlenek nebo komunikaci s Bohem. No, tohle je další věc. Ale co jsem ještě chtěl říct, na závěr teda, protože dneska to chci fakt udělat kratší to video, že ty námitky katolických autorů vůči tomu, že je spojujeme nějak s Jirousem, pramení často z toho, když pomineme teda jeho život skutečný, že on kombinuje ty křesťanské a i katolické motivy s nějakou zkrátka blasfemií, s nějakým rouháním, případně s vulgaritami. A tak třeba píše v jedné básni, opět budu citovat: na průčelí Cygnus Olor, uvnitř hrůza je a horor. Z druhé strany svatý Bruno střeží děsuplné lůno. Vykuchaný jako prase, skví se tady kostel v base. Jo. Ale jako opět, podle mě tohle není vůbec žádný problém, už proto, že zkrátka kontrast něčeho vulgárního a něčeho svatého, ten tvoří úplně jako jádro české spirituální poezie. Jo, jako co je vrchol počátku české spirituální poezie, baroko, že jo? Bedřich Brýdl, co Bůh, člověk. Celá poetika Brýdlova díla je postavená právě na kontrastech toho vulgárního lidského a toho božského, neposkvrněného. No. A zároveň tady prostě podle mě jako nechci dělat nějaké charakterové soudy, já se tomu vždycky vyhýbám, jo? A vyčítám to jiným literárním kritikům, když to dělají. Ale podle mě v díle Magorově zkrátka se fakt ukazuje to, že on samozřejmě byl to básník, jo? Takže on, jeho vnitřní život byl zkrátka trošku chaotický a každý se s těmi strastmi života vyrovnává jinak. A on přesto, že zkrátka u něj převládaly ty neřesti, ten především chlast, tak zároveň ale prostřednictvím jeho díla vidíme, že on se taky snažil jako najít nějaký řád, kterým by svůj život uspořádal, a myslím, že ho našel právě v křesťanství a
dal to najevo svojí poezií, i když to třeba nedokázal dát najevo svými skutky za života. A zároveň v jeho díle opět nacházíme něco, co si teda troufnu soudit jako nefalšovanou nějakou pokoru. Což je, že jedna opět ze základních ctností, které jsou vyžadované od katolíků a kterou dost často u nich postrádám. No, opět budu citovat z jeho básně Magorovi. Pověz, kam bych se schoval, až přijdeš misky vach svých hříšníky naplnit. No, zkrátka klasický ten motiv, kdy si to, ten lirický subjekt v básni uvědomuje, že zkrátka těm vysokým nárokům křesťanstvím neodpovídá svými skutky a stydí se. No, takže to byl fakt jenom takový velice stručný náhled do Magorova života a díla. Já jsem neměl moc čas moc dělat nějaké přípravy, takže jsem chtěl aspoň pokrýt tady ten jeden aspekt jeho díla. A myslím, že víc ani pokrývat nemusím, že zkrátka máme spoustu literatury o Magorovi, ať už je to teda kniha Magora a jeho doba, nebo jiné publikace. A zároveň si myslím, že zrovna Magora učitelé většinou berou dost důkladně. Já si vzpomínám, že my jsme se učili dokonce už na základní škole jeho poezii, i když samozřejmě tu dětskou, že? Takže tak, no výborně, dneska jsem to zvládnul rychle. Takže, co zas musím teďka všechno říct. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte, sdílejte, komentujte. Můžete nás podpořit na Patreonu, když tak aspoň komentujte. Prý čím delší komentář, tím líp. Takže pokud se nechcete nějak vyjádřit k Magorově díle, tak mi třeba napište, co jste měli k obědu, kde jste to měli, kdo to připravil. Pokud jste to vařili vy, tak mi tam napište i recept. A já vám pak napíšu odpověď taky podobného charakteru a algoritmy. Tak. A ještě příště, co bude příště? Sartre uděláme? Příště má být zase filozofie, tak uděláme Jeana Paula Sartre asi. Pokud si to rozmyslím, tak to vystřihneme tenhle konec.